Když jste děcka, máte čas na spoustu věcí. Mlátíte se s kámoši, jezdíte na tábory, nebo flexujete se zlatýma chainama. Ale všechny cool děti sledovali Jetix. Já ne, já sledoval Disney Channel. Moje dětství by se dalo shrnout sladkým životem Zeka a Codyho, kouzelníky z Waverly Place a opilým Straydou. A v roce 2006 se právě zde poprvé odvysílal film, o kterém budeme dneska mluvit. Bambi 2. Vážně? Ne, dělám si prdel. O Bambi 2 by už nikdo neměl mluvit. Měl jsem samozřejmě na mysli Santa Claus 3, úniková klasa. High School Musical. Disneyovský muzikál, který dal základ dalším třem pokračováním a představil světu Zeka Efrona, který si svým zpěvem získal všechny holky. Tak nic. No všichni víme, proč reálně holky zaujal. Film sleduje vztah dvou středoškoláků, Troje Boltna a Gabriely, nevím, její příjmení si nepamatuju. Příběh začíná jejich společným setkáním na středoškolský party. A je dost poznat, že v roce 2006 páč nehraje Izo, chybějí tam hroty a vyjetý patnáctky. Nebo jenom chodím na špatný party. A právě tady jsou obě hrdličky donuceni spolu zpívat karaoke. Něco vám řeknu, jednou mi za tohle možná poděkujete. Ej, brácho, žádný spoilery. Potom, co dospívají, si už jenom rychle vyměněj telefonní čísla. A když říkám rychle, tak myslím kurvsky rychle. Dělali jste někdy kontakt na tlačítkovém mobilu? Než jste napsali jméno, tak by Datel stihl vydat 3 poslední vyjádření. Pak už přichází konec zimních prázdnin a přesouváme se do školy Čar a kouzel v Bradavic. Moment, to je jiný film. Do školy Čar a kouzel v Americe. Proč školy Čar a kouzel? Protože je to jediná škola plná sekty talentovaných dvacátníků místo poďobaných puberťáků se sociální úzkostí. Ale jestli vaše škola tak fakt vypadá... Jak můžu přestoupit, prosím? Jo, a tak je to jediná americká škola, která nepřipomíná Call of Duty. Tady zjišťujeme, že Gabča velice nečekaně přestoupila na stejnou střední jako Troy. Wow, to jsem nikdy předtím neviděl, wuhu. A stejně jako v Pomádě je Gabča vystrašená šprtka, která miluje matiku, a Troj populární na celý škole. Borej by taky ne s takovým účesem, touhle dobou ho nosili všichni lamači dívčích srdcí. Zac Efron, Justin Bieber a dokonce Ment. Takže dneska si ukážem, jak se udělá past na blbečky. Dneska se musíte snažit být vtipný, empatický, nemluvit o svojí sbírce Pokémon karet. Dřív stačilo mít helmu. Společně s Gabčou se shodou náhod nakonec přihlásí na konkurs do školního muzikálu. Už chápete ten název? A tak se dostáváme k hlavní části filmu. Hudbě. Na můj vkus se v ní zase málo řve eškeré, ale chápu, že tenkrát by trap prohlásili za kacířství. Hip-hop je mou vášní. A není to trestný? Policie v akci. A tak se vžijte do světa muzikálu, kde všichni znají perfektně choreografii bez jediný přípravy. Zvládnou z místa zaspívat text písně, kterou v životě neslyšeli, a jedno piano zvládne zahrát 3 nástroje najednou. Představte si cokoliv z toho v reálném životě. Zlato, jsem těhotná. Počkat, co? Ale co budem dělat? V klidu, zlato. Všechno zvládneme, protože... jedem! Co? Odkud hraje ta hudba? Než jsem tě poznala, dlouho jsem bejvala, jenom jedna z davu. Co to? A teď si mě přivedl, chlapče, do jinýho stavu. Co to k***a děláš? Proč máš autotune? Ale teď si měl začít tančit. Drž p***u, vždyť jsme úplně v prde. Ale nic nemůže být tak jednoduchý. Troy se bojí reakce okolí na nástup do muzikálu, protože už je školní hvězda ve fanfrpálu. Basket! Když už tak basket! Ok, sorry, ježiši. A tak se zbytek filmu řeší dilema, jestli má Troy hrát basketbal, jak to chce jeho táta a kamarádi, ale nemoc zpívat, nebo zpívat, ale muset se vykašlat na basketbal. Chtěl jsi někdy zkusit něco novýho? Ale bál ses, co tomu řeknou kámoši? Myslíš antonísek? Někdy už nechci bejt basketák. Chci bejt normální. Kámo, není to zas tak vážný, v klidu, brácho. Talentovaní lidi mají dost jiný problémy. Mám se objednat jídlo z KFCčka nebo Mekáče? Ona za nic nemůže, je to jen holka. Ale ty nejsi jen kluk, Troji. Jsi kapitán. Co? A aby toho nebylo málo, tak o roli v muzikálu zápasí se svou spolužačkou Sharpay. Čauky,
Čauky. Nebo, jak to píše ona, Sharp... Pěkný rukopis. Sharpay je typická hloupá, ale hezká blondýna z jakýhokoliv amerického filmu. A nebo vaší třídy, všichni nesnášíme tu jednu svině. Ale u nás nikoho nesnášenýho nemáme, Kerry. Protože tebe nesnášejí, Ignáci. Jo, a taky hrála ve Sladkém životě Zeka a Codyho. Což, jak už jsem zmiňoval, byl seriál mýho dětství o dvojčatech žijících v hotelu, kdybyste se ptali. Vím, že jste se neptali. Ale upřímně, jsem fakt rád, že žádný dvojče nemám, protože... Čus, Kerry, jsem tvoje dvojče. Počkat, co? Fakt? Ne, dělám si prdel. Jsem tvoje já z budoucnosti. Ještě že tak, kámo, už jsem se bál, že to bude divný. Jo, neboj, to by bylo mega random. A přesně tohle se řeší až do konce filmu. A do toho máme občas zamíchanou nějakou tu romantickou scénu. Když jsem zpívala, cítila jsem se jako holka. A dokonce si taky vypadala. Je true, že v tomhle století je to docela vzácný. Ve filmu jsou pak ještě dvě relativně důležitý vedlejší postavy. Trojův nejlepší kamarád Chad? Takže Chade. Kámo, na to stejně je úplně nepodstatný. Určitě, ale nesmím zapomenout zmínit paní učitelku. Aneb, tu nejvíc savage postavu z celého filmu. Jaká kuráž vyspívat notu již nelze v běžném světě zaslechnout. Ale co by to bylo za film bez pořádného drama? Troje totiž vyhecujou kámoši, aby zdisoval Gabrielu, která to uslyší přes livestream. Ona je jen známá. Na to zpívání se vykašlete. Asi to dělám jen, abych se uklidnil, nic pro mě neznamená. Kámo, chápete, že to je rok 2006? Doslova to má lepší kvalitu, jak donedávna cloudovy streamy. Nakonec se ale obě hrdličky usmířejí tím, že se jí Troj vloupá na balkón. Otoč se. Když se vloupáš k holce v 11 večer, tak riskuješ vidět věci, co tě poznamenají do konce života. Mluvím z vlastní zkušenosti. Proč se holkám líbějí tak divný kluci, Kerry? Nesnaž se pochopit holky, Ignáci. Na tu bolest si ještě moc mladý. Protože je to dětský film, tak přes všechny problémy Troj samozřejmě nakonec zvládne získat roli i vyhrát zápas. Předá poselství, že můžete zvládnout cokoliv, políbí se s Gabrielou. Teda skoro se s ní políbí a film je u konce. Když tenhle film vyšel, měl neuvěřitelný hype. Jeho premiéru sledoval skoro 8 milionů diváků, což je největším úspěchem za celou historii Disney Channel. Hudba se stala nejprodávanějším soundtrackem roku 2006 a nenašli byste na základce holku, co by nemilovala Efrona. Mohl si mi nechat aspoň jednu Zeku, to si říkáš, kámoš? Osobně si myslím, že právě High School Musical, ještě společně s Glee, což byl další muzikálový seriál ze střední školy s podobnou premisou, který vyšel jenom o 3 roky později, můžou za popularizaci muzikálů v teenage seriálech a filmech. Takže jim můžete poděkovat za muzikálové epizody, které se dodnes objevují třeba v Riverdale, nebo i poněkud vážnějších seriálech, jako je třeba Lucifer. No nebo je za to můžete nesnášet, to už záleží na vašem vkusu. Přestože nejsem cílová skupina, tak myslím, že za úspěchem muzikálů ze střední mohla hlavně jiná doba. Na dnešní poměry už nepůsobí ničem speciálním a museli tak mít štěstí, že vyšli v perfektní čas. Protože v dnešní době už by podle mě neměli šanci se chytnout. A nebo třeba jo, co já vím, nikdy bych ani neřekl, že se uchytí půlka naší YouTube scény. Jedna věc, která mi přijde zvláštní na všech středoškolských filmech a seriálech, je jak extrémně zkreslují realitu. Chápu to u High School Musicalu, který je pro děcka, ale reálně jsem za celý život neviděl film nebo seriál, který by upřímně ukázal středoškolský život tak, jak fakt vypadá. A když už se o to nějaký film pokusí, tak vždycky pohoří na tom, že scénář píšou lidi, co byli naposled na střední před 50 lety a nemají tušení, jak dnešní děcka mluví. Přidej tam nějaký to lol, svak a cool, to dneska mezi těma mladejma letí. Než skončíme, tak bych poprosil o odběr, jestli jste tak ještě neudělali. Můžete si koupit můj nádherný merch, případně pokud mě fakt chcete podpořit, tak můžete zvážit členství. A zatím zdar!